Play me the bear, play me the bear. He's the one you call when there's fire everywhere. If you start a forest fire, then you shouldn't be scared, 'cause you will be devoured by Play me the bear. Do toho, děti. Zkuste mě. Dobré ráno, děti. Nezapomeňte pouze vy. Však já tě dostanu. Ale ne, děti, tohle je lesní požár. Prásky, prásky, prásk. Děti, jestli pak víte, jak uhasíme lesní požár. Přece vodou! Haha, miluju show Plamínek a přátelé. Přežil to ten chlap v ohnivém obleku? Ne, umřel, ale umřel, když dělal to, co miluje. Jako Hitler. Takže si mě sem pozval, aby jsme se dívali na Méďu Plamínka? Ne, je tady něco, co ti chci už velice dlouho říct. Ethel, vždycky jsem měl rád... líbí se mi show Plamínek v Harlemu. Není to, jak si myslíš, je fakt rasistický. No, tak já už půjdu, jestli si neplánoval ještě něco. Já, Ne, dobrou noc. Sakra, Steve, jednou jí snad řekneš, že jí máš rád. No nic, aspoň, že mám Plamínka. Máme tu další lesní požár? Děti, jak ještě umíme uhasit oheň? Zamezíme přístupu kyslíku! Brickleberry. Před 10 lety nám tady v Brickleberry lehl popelem jiskrně žhářský památkový les. Požár tehdy zničil stromy, zvěř se rozutekla a už se v něm ani nedali pohřbívat šlapky. Les však znovu dorostl a víte, co to znamená? Vyprázdnit mrazák se šlapkama? No jasně, jako kdybych v mrazáku skladoval zmrzlý šlapky. Zkrátka, budeme mít oficiální slavnostní znovu otevření, co se bude vysílat na... Tada! Místní kabelovce. To bude sledovanost. Sledovanost? To měla tvoje kolonoskopie. Bylo to méně nechutný než epizoda děvčat. Já mám děvčata ráda. A navíc to uvidí moje láska ze střední a bude litovat, že mě nechala kvůli tomu břídilovi Joeovi Mantenovi. Kromě toho, Ethel, ne každý si získá pozornost ukazováním oblemcanýho bobra do webkamery. Všechny ty videa jsem přece smazala. Já jedno našel. Beru si den volna. Umřela mi sestra, nebo tak něco. Jo, a mám tu ještě jedno eso v rukávu. Přestřihnout slavnostní pásku přiletí sám Méďa Plamínek. Méďa Plamínek, to je můj hrdina. Vážně? A co se stalo se sovou Hů? Myslím, že odešla do důchodu. Houkám hů, neznečišťuju. Houkám hů, neznečišťuju. Houkejte hů. Já jsem kdysi sledoval celou Plamínkovu kariéru a když mi bylo 7, přišel na otevření našeho obchodáku Vin Dixie. Přinesl jsem si kopii jeho alba Méďa Plamínek jazz rovnou do tváře, ale styděl jsem se mu říct, aby mi ho podepsal. Jak se jmenuješ, chlapečku? Pokakal jsem se. Jediný, co chci, je to, abys šel ode mě co nejdál. Potřebuju, aby někdo na Plamínka dohlédnul, aby přišel na oslavu včas. Hlásí se někdo dobrovolně? Já, vyber mě. Mě. A nějaký dobrovolník, ne Steve? Co třeba ty, Denzle? Ne, já budu hrát o 100 000 na soutěži Mr. Půlek. Nemyslíš tu soutěž Mr. Pulec v lovu ryb? Kurva drát a já 3 měsíce trénuju půlky. Chtěl jsem vyhrát těch 100 táců, ale ryby šukat nebudu. Soutěží se v chytání ryb, ty pitomče, a za 100 táců bych do toho šel. Meloji, ty přece neumíš rybařit. To je smutné, protože jsi medvěd. Neumí chytat ryby. Zásah Woody. Máš štěstí, že ty urážky neberu osobně. No tak, Woody, nech mě starat se o Plamínka, zvládnu to. Tak jo, dobře, Steve, ale Plamínek má nabitý rozvrh a to tak, že hodně, tak to neposar. Denzle, přišel čas trénovat tvoje půlky. Mám pro tebe špatnou zprávu, sensei. Žádná soutěž v zadcích není. Tak čemu jsem pak zasvětil celý život? Já! Pancaj! Musím se kvůli natáčení do formy dát. Joe Mantena se může jít zahrabat. O bože. Plamínek tu bude každou minutu a kamery taky. Jak vypadám? Dobře. Proč si zaváhal? Co je špatně?
Asi nic. Podívej, těžko ti můžu věřit, když děláš takový okolky. Já nedělám žádné okolky. Ježiši, tak řekni, v čem je problém? Na rovinu tvoje rty vypadají jako hovna. Cože? Co je s mými rty? Nejsou vidět. Vypadají jako vysušený červy. Já to věděl, jsem hnusák, mám se schlé červí rty, tak nemůžu do televize, ne? Netrap se, Woody. Není to nic, co by nespravila rozsáhlá plastická operace. Když moje pusa vypadá jako kuřecí kloáka. Pouze vy můžete zabránit lesním požárům. V Shakespeareově královské společnosti jsme to používali jako narážku. Vítáme vás v našem skromném parku, pane Plamínku. K čemu ta falešná skromnost? Tohle je matka příroda v plné kráse. Rostou tu majestátní stromy, tamhle lítá vrabec a tamhle zevluje nějaký buran. Od pasu dolů nahatej, jede v amfetaminu a pojídá přitom stránky z Bible. Čau, Plamínku, líbí se mi, co děláš. Rozkošné. Ahoj, jmenuji se Steve. Jsem tvůj největší fanoušek. To mi moc lichotí, mládenče. Tohle musí být tvoje krásná snoubenka. Není, kdybych chodil s každým, koho si představuju při masturbaci, chodil bych i s tebou. Myslím, že tě budu mít opravdu rád, Steve. Vážně? Potkali jsme se už dávno při otevření Winn-Dixie. Na to si nevzpomínám. Chtěl jsem tehdy, abys mi podepsal tohle album. Mohl bys to udělat teď? Moc se omlouvám, Steve, ale mám tak nabitý program, že se můžu podepisovat už jenom na prsa. No, myslím, že je mám docela... Na ženská prsa. No, není on skvělej? Nespouštěj ho z očí. Jestli nebude na tom otevření, odskáčeš to ty a nenech ho pít alkohol. Proč ne? Věř mi, nenech ho. Pojď, Steve, okamžitě mě zaveď do svojí chaty. Když brzy nepoložím kabel, tak kabel brzy položí mě. Média Plamínek jako záchod, opravdu moc zajímavé. Ještě nikdy předtím jsem si nenasral do vlastní pusy. To nic není. Mám tu i tvou znalostní hru a autorizovanou kazetu, kde pícháš Lizu Minnelli. A Liza, ta měla klín jako obří mísu plnou tarantulí. Když mluvíme o alkoholicích, nemáš tu něco k pití, přítelíčku? Promiň, ale můj šéf říkal, vím, že je to blbost, ale říkal, ať ti nedávám žádný alkohol. Ale to je vážně škoda, doufal jsem, že si připijeme na naše přátelství. Přátelství? Přátelé? Ty a já jsme přátelé? No jasně, že jsme, chlapče. Tak víš co? Když slíbíš, že to nikomu neřekneš, mám tu něco, co si šetřím pro zvláštní příležitost. Tak na naše přátelství. Na naše přátelství! Hej, Plamínku, zrovna se mi zdálo, že jsi mě praštil po hlavě. Plamínku, to ne, je pryč. Musím ho najít, nebo mě Woody zabije. Haló? Jak to jde s Plamínkem? Skvěle, Woody, on je zrovna tady se mnou. Nádherné ránko vám, ještě se vyčůrám. To je CNN. Dobře, to je on. Teď poslouchej, možná tě zkusí přelstít, abys mu dal alkohol. Nebuď idiot a neskoč mu na to. Jak moc jsem podle tebe blbej? No, si tak někde mezi Jamesem Frankem a posledním hovnem Jamese Franka. Tak co myslíš? Vypadají už moje rty dobře? Ne. Vypadají teď úžasně. Mnohem líp než rty Joea Manteny. Páni, moc ti děkuju. Plastická operace byla skvělý nápad, Meloji. Jo, jenom je škoda... ale nic. Co je? Jenom mi přijde, že ve srovnání s tak dokonalými rty teď tvoje oči nestojí vůbec za nic. Co mám s očima? Nerad to dělám, ale jsem puntičkář. Tvoje oči jsou trochu moc blízko u sebe. Máš pravdu. Bože, jsem jako zatracený kyklop. Oh, I am a famous bear who loves to drink and screw. I'll drink and drink and drink, it's my favorite thing to do. Although I may black out, this thirst I cannot quench. One time I came too naked, balls deep in Judi Dench. To drink and drink and drink, it's his favorite thing to do. 'Cause he's a famous bear who loves to drink and screw. Tady
Tady seš, díky bohu. Steve, ty můj kluku, jsem rád, že jsi to přežil. Pojď, dej nám pusinku zlato. Promiň, musíme se vrátit do parku. Seznam se s mými novými kámoši. Tohle je Srač Kokop, Eddie Jednozub a jestli si dobře pamatuju, tak tenhle týpek se jmenuje Super Úchyl. Nenech se ošálit jménem, jsem jenom obyčejný úchyl. Moc mě těší. Připijeme si na našeho hrubého a hloupého přítele. Možná bys měl zpomalit. Odpoledne si měl být na narozeninové párty. Klid, to všechno je postaráno. Zaskočil za mě můj přítel. Steve, chlapče můj milý, je to tu na mě trochu moc hlučné. Pojďme někam, kde si můžeme spolu v klidu promluvit. Plamínku, víš, že tě miluju víc než svůj život, ale možná bychom se měli vrátit Pane do... Plamínku, je to obrovská čest mít někoho, jako jste vy ve svém skromném striptýzu. Tady chcete se cítit dobře? Ne, chci se cítit perfektně. Ježiši Kriste! Tvůj přítel mi to strčil do kalhotek. Steve ti dluží $20? A takových je tam schovaných ještě mnohem víc. Dej je sem! Páni, to jsme si to ale skvěle užili, tak možná už je čas jít domů. Koukni na tohle, tenhle super trik mě naučil Wink Martindale. To je nádherný oheň. Ale já myslel, že nesnášíš oheň. Vážně, Steve? Vážně? Hej, co to kurva? Hej, Musíme odtud pryč. Nesmysl. Noc je ještě příliš mladá a pilulky teprve začínají zabírat. Cože? Kurva! Dobrá, s očima jsem to vyřešil. Sice se mi objevilo pár slepých skvrn, ale to je jen malá cena za to, že vypadám dobře. Páni, sakra, ty ale fakt vypadáš dobře. Jsi skoro dokonalej, Woody. Skoro dokonalej? Co myslíš tím skoro? No, kdybych měl tak dokonalý rty a oči, nechtěl bych, aby se mi tloukli s tím obřím frňákem a ušima. Lehonce bych je taky upravil. Dobrá, jdeme. Meloji, jestli si chceš hrát s mýma zmrazenýma šlapkama, tak je pak ukliď. Bylo to o vlásek. 12 minut byl klinicky mrtvý. A teď je zase mrtvý. A teď už je zpátky. Myslíte, že zvládne to otevření lesa? Samozřejmě, pokud se ten les otevírá v pekle. Woody, mám hodně špatný zprávy. A jedeme dál. Jsem gay. No tak, můj milý Steve, noc je ještě... Moment. Část těch pilulek jsem ještě nestrávil. Allons-y, mon frère. Dobrá, Woody, podíváme se na váš zbrusunový obličej. A voilà! Svatá dobroto, Meloji, měl si pravdu, jsem hotovej, zatracenej Adonis. Díky bohu. Tady si, Plamínku. Co to vůbec děláš? Když jsem zemřel, uviděl jsem světlo. A v tom světle stála moje mrtvá matka. Volala na mě. A volala na mě přesně tohle. Běž koupit nějaký dobrý krek! Plamínku, musíš toho kreku okamžitě nechat. Jestli jsi tak znepokojený ohledně mého zdraví, tak bys ho možná měl aspoň půlku vykouřit za mě. O, pane bože, miluju krek! A on miluje tebe, stejně jako já. Vážně? Už se podepíšeš? Udělám něco lepšího. Ukážu ti, jak dostat do postele tu tvou kolegyni. Nejdřív... Hej, ty chlupatej sráči, a ty taky, medvěde. Musel jsem za tebe platit útratu v baru. Vypálil si můj klub. Vaše pojišťovna uhradila s bídou zálohu. Řídil si moje děti. To nebyl Plamínek, byl to skutečný medvěd, kterého k vám poslal. Aha, tak dobře. Steve, zahnali nás do kouta, ale na tyhle dva mušketýry si neměli troufnout. Všichni za jednoho? A jeden za... Plamínku? Dále, ano. O, Steve, starý brachu, ahoj kamaráde, jak je? Plamínku? Etel? Řekl jsem, že ti ukážu, jak dostat Etel do postele. Takhle se to dělá. Dovnitř, ven. Dovnitř,
ven, dovnitř, ven, dovnitř, ven! V pořádku, Steve. Jestli jsem v pořádku, v pořádku? Ne, právě si šukala s Plamínkem v mým povlečení s Plamínkem. Proč jsi naštvanej? Prý jsi mu dal zelenou, protože my dva jsme jen přátelé. To ti řekl? Omluv mě, Ethel. Myslím, že přišel čas, abych si se svým idolem promluvil od plic. Plamínku, musíme si promluvit. Musíme. Minulou noc jsem se choval hrozně a za to se ti hluboce a upřímně omlouvám. Tak dobře, ale stejně to... Oba dobře víme, Steve, že už Ethel zpátky neodšukám, ale jestli tě to aspoň trochu utěší, rád bych ti konečně podepsal to album. To bych byl moc rád. A teď, jestli se nepletu, musíme být v 9 hodin na té akci otevření lesa. Myslím, že tohle je tvoje. Moje plamínková vibrační ohnivá pěst, tou se přece mají hasit požáry. Ale je taky výborná na protahování vagíny tvojí holky. Ten účes vypadá skvěle, Woody, a až se trochu opálíš, budeš bez chybičky. Jsi si jistý, že nejsem na slunci moc dlouho? Jenom klid, Woody, říká se tomu sluneční lázeň. Jasně, jde mi jen o to, že už vůbec necítím kůži. Fajn, napadlám tě opalovákem. Super lepidlo. Ej, Meloji, nemůžu hýbat rukama ani nohama. Co to sakra je, Meloji? Koukni na to, jaký je to klacek. To je ale obří parchat. Smažení ryby, v 7 u mě přineste přílohu. Budeme potřebovat kýbl tatarky. A vzpomínáš, jak se ten chlap tvářil, když viděl, jak k němu tečou ty hořící chcánky? Haha, a pak jsme spolu kouřili krek. Nevíš náhodou, kde bych sehnal další? Haha, ty jsi fakt hvězda, kluku. Ne, vážně, chci ho koupit. Haha, Steve, zastav prosím tady. Koupím nám nějakou dobrou snídani. Hned se vrátím, kamaráde. Bavilo mě vyšukat ti holku a polip si prdel. Méďa Plamínek. A to už stačí. Já tě vždycky tak strašně miloval, jenže ty seš jen vyhaslej ožralej kretén. Nezasloužíš si ten kostým, nenávidím tě. Myslím, že poprvé ve svém životě cítím opravdovou lítost. Nevíš, jestli se lítost projevuje necitlivostí v levé ruce a šílenou bolestí hrudníku? Ne, to je asi infarkt. Steve, umírám. Už zase. Sundej mi mou medvědí hlavu, ať si tě můžu prohlédnout na vlastní oči. Vlastně si pamatuju, jak jsem tě potkal ve Winn-Dixie. Ty jsi byl ten tlustý kluk v triku, na kterým bylo mé jméno s chybou. Ano, to jsem byl já. Vzpomínám si, Steve, protože... Pojď blíž. Ano, svěř se mi. Vzpomínám si, protože jsem tehdy oprcal tvou mámu na zadním sedadle vašeho kombíka. Zasekla se jí hlava do tvojí bezpečnostní sedačky, když se udělala, vdechla 3 rybičkový křupky. A šup tam s tebou. Vzhledem k okolnostem bude půl metru stačit. Steve, jak je Plamínkovi? Je mrtvej z toho, jak se připravoval na tu naši slavnost. Varuju tě, jestli tu nebude do 5 minut, máš padáka. Nehraj si se mnou, Steve. Měl jsem moc těžký den. Au! Hlásíme se vám živě ze znovu otevření Jiskrně žhářského památkového lesa. Je tu s námi správce Woody Johnson. Nazdar, místní televizní diváci. Pane bože! Váv! Dobrá, Sandy, chápu. Jsem monstrum. Tak, tohle je tvůj bývalej? Dobré ráno všem v Brickleberry. A kurva drát. Páni, nemůžu uvěřit, že jsme vyhráli zadkovou soutěž, Denzle. Ta soutěž fakt je?
A slavnostní pásku přišel přestřihnout, raději tipněte cigarety lidi, jediný a jedinečný Méďa Plamínek. Jmenuji se Méďa Plamínek. Tentokrát nám neutečeš, medvědí muži! A jak si tady někteří z vás možná všimli, dokážu být i děsný pitomec. Ale dal jsem naději chlapci, který potřeboval hrdinu a nesejde na tom, jak nedokonalý ten hrdina je. A proto všichni hluboko v srdci stále milujeme Méďu Plamínka. Tohle bylo dojemný. A teď ho zabijte! Neviděl jsi mou Bibli? Nemůžu ji najít a učím v nedělní škole. Vrátil bych ti, ale nejde to, já ten čkvár sežral. Ten chlap mi podrazil nohou, nakopu mu zadek. Fuj, Tajksl, ten mrtvej smrdí jako palír na boby. Musíme si dát pozor, abychom... Tak dobře, a teď zemřeš. Pane bože, Plamínku, jen ty nás můžeš zachránit. Co by udělal Plamínek? Co by udělal? Už to mám! Miluju krek!